poprosím výpozí libovolnou. Cena B se na druhém místě umístila se startovním číslem 15 na Landlo z Rakouska. A mistrní Čech, Moravy a Slezska se stává se startovním číslem 10. Dámy a pánové, kategorie Athletic Figure na mistrovství Čech, Moravy a Slezska. Gratulujeme a celé můžete jít pozdravit tam, kde se studovat a předtím městu. Pojďme na vyhlášení výsledků kategorii Classic Bodybuilding mužů.